V tomto cvičení se podíváme na různé postupy, metody, které by vám mohly sloužit k vylepšení obrazu. Můžete opravovat fotografie, ať už vidíte, jo, že fotka je třeba příliš tmavá, je světlá, barvy jsou přepálené, nebo naopak, barev je málo, na obraze jsou různé vady, jsou na ně různé díry, velký šum, malý šum. Všechny tyhle ty způsoby lze do jisté míry řešit. A já vám ukážu pár postupů, kterými byste to mohli vyřešit. Tak nejprve, když dostanu obrázek, tak takové tři kroky, kterými jsme mohli udělat, a to je prvním krokem si říci, za obrázek není příliš tmavý nebo příliš světlý, takže to znamená, řešíme kontrast a jas obrázku. Na druhém místě bychom mohli řešit barvy, jestli nejsou barvy až příliš moc pestré nebo zase příliš vybledlé. A třetí částí je aplikace různých filtrů a aplikace různých efektů, které by nám mohly celkový dojem z obrazu vylepšit. Jo? Například je to doostření, rozostření, odstranění šumu. A v poslední řadě využití pár doplňkových nástrojů, které nám mohou obraz opravit. Tak, dostaneme obrázek, jako je tento. Už na první pohled vidíme, že obraz je příliš tmavý, tak co udělám? Změním jas a kontrast. Tak přidáme jasu, můžeme vidět, že přidáváním jasu celý obrázek je takový bílý, protože přidáme vlastně jas konstantně po celém obrázku, tak musíme upravit i kontrast. Jo, a když si dáte tady možnost rozdělit náhled, tak vlevo vidíte po úpravě, jak vypadá obrázek, a vpravo před úpravou. Výsledek je mnohem lepší. Nicméně to stále není ono. Já vám ukážu další způsob, jakým by to šlo vyřešit. A tímto způsobem je lepší, a to využití úrovní, po případě křivek. Jo. Využiju úrovně. Zde máme tedy histogram. A já si první šipku posunu na začátek grafu. A tou prostřední šipkou už si dle uvážení ten obraz vylepším. A dám si rozdělit náhled a už vidím, že i ten výsledek je mnohem lepší, než byl předtím. Proč tomu tak je? Tak protože nepřidávám jas konstantně po celém obrazu, ale už zde hrajou v roli takzvané jasové prvky, jasové úrovně. Jo, máme zde různé objekty, které jsou různě nasvícené, jo, mají více světla v sobě než třeba ostatní. Tak já to potvrdím, popřípadě můžu ještě využít křivky. Tak jas jsme vyřešili a co bych mohl dále vylepšit? No, asi bych něco mohl udělat s barvama. Přijde mi, že je tady až moc žluté, a nebo že to celé až příliš moc svítí. Tak co uděláme? Podíváme se na barvy a využijeme třeba sytost. No, sytost, jestli barva je příliš, vlastně příliš sytá, jo, já když to přeženu, je tady až příliš žluté, a nebo na obráceně uberu, kde zase barvy jsou jaksi vybledlé. Mám obnovit výsledek a trošičku to stáhneme. Dáme si rozdělit náhled. Jo, tady to jde vidět na tom pozadí žlutým. Tak to stáhneme trochu. Tam si způsoby, co můžeme využít, tak je teplota barev. No, můžeme zase opak.
fakt to teplé barvy jdou, nám připomínají sluníčko, takže mají žlutou barvu, a studené barvy zase jdou do modra, takže ach, vlastně chladnou. Klidně můžeme přidat trošičku ještě studené. A nyní se můžeme ještě podívat o odstín a barvy. To už je pak na vás, jestli chcete trošičku se tady přebarvit, něco si tady trošičku ještě upravit. Klidně zase můžeme trošičku tady i přidat, jo, vy si... Necháme to takhle. Po případě... Odstín a sytost, kdybychom chtěli třeba, nebo ne odstín a sytost, ale odstín a barva. Ne, tak je to do třetice. Vyvážení barev, ano, vyvážení barev. Tak jelikož jsme řekli, že tady až příliš moc žluté, tak já bych tu žlutou tady můžu klidně odebrat a přidat více modrou. Jo. Tak obráceně, teďka naopak teda přidávám žlutou. I na druhou stranu. A to znamená, že já pouze tu žlutou barvu trošku k ní přidávám modrou. Jo, můžeme teďka vidět na tom hřbetě, na ty hřívě. Tak, srovnali jsme barvy. A v další části můžeme podívat na různé filtry. Tak určitě bychom řekli, jestli obraz není rozostřený nebo je ostrý. Jo. Dle vlastního uvážení můžeme přidat. Můžeme trošku klidně zaostřit a ukážu hnedka, že dáte vylepšit a je to sharpen. Jo, zde, a když to přeženu, aby byl rozdíl viditelný, tak zde jsem přidal až moc jsem ho zaostřil. To také vede vlastně k chybě. Tady s tím můžete trošku pohrát. Já jenom malinko přidám. Trošku to přidám. Alternativně, kdybyste měli opačný problém, měl byste obraz příliš moc ostrý, tak samozřejmě ho můžete i rozmazat. Další možnosti je světlo stín, vražený stín, kdybyste chtěli dodělat. Zatím necháme tady být. A ještě můžeme dát vyhladit. A použít různé metody, jako je třeba, máme tady šum, jak vypadá šum obraze, tak já když to přiblížím, tak vidíme, že mezi ty barvy jsou takové částečky, což je právě přímo šum. Takže já bych mohl tady trošičku ten šum odstranit. A to je vylepšit redukce šumu. A zase když to přeženu, kde mám tu redukci velikou, a zde ji mám nízkou, tak ten rozdíl je viditelný hnedka. A tak to jsme si tady upravili. Trošičku ten šum. Po případě, kdybyste měli jinou, mohli byste tady aplikovat ještě ve vylepšení třeba červené oči, kdybyste měli nějaké fotografie, ale dejte si pozor, může vám to odebrat červenou i tam, kde nechcete.
Tak tohle by se měli a teďka se pojďme na poslední část, což jsou nástroje pro opravu. Tak já tady můžu vidět třeba, tady můžu vidět tady takovou chybu, takovou díru, nebo co to je, tak já bych se té díry chtěl tady zbavit. Tak využiju pro to nástroje, nástroj konolonování, neboli razítko, kde já vlastně budu duplikovat jednu část, takže já si vezmu kontrol. Kontrolem jsem si vybral možnost, jakou chci duplikovat a potom to zamaluju. Jo, už jsem to vlastně zamaloval na první pohled. Samozřejmě, ještě kdybych to chtěl více nějak opravit, tak můžeme potom využít i zaostření a po případě rozostření, rozmazání té dané části. Tak já bych tento obrázek bral jako hotový. A podíváme se ještě na další obrázek. Podíváme se na obrázek. Tento, tak my na první pohled vidíme už, že ty barvy jsou přepálené, jo? Na první pohled ta zelená je až moc zelená, tak zkusíme opravit. Tak já se nejprve teda udělám jas a kontrast. No, já si myslím, že tady by to mohlo být, že tady by ten jas kontrast vypadá, že je celkem v pořádku. Můžeme využít, bo já ještě využiju jednou úrovně. Zkusit automaticky. A příliš. Jo, tady si to pak můžeme sami stáhnout. A tady nechám asi bych to nechal být. Tak co teda bych mohl dále řešit, jsou teda barvy, jo, tak určitě určitě si to z barev, jo, vidíme, je až moc, moc pestré ty barvy. Nyní je to lepší, já se tady rozdělím, tak už můžeme vidět, že už působí mnohem více přirozeně. Dále by se mohly aplikovat zase různé filtry, zaostření, můžete jenom nějakou část zaostřit. A pak když se podíváme na další případy, se kterými se můžete potkat, a to je buď, že máte fotografii, která je výrazně přesvícená, tak to vám povím rovnou, že tyto fotografie se těžce opravují, protože tam není opravovat co, protože bílá barva, už tam ten pixel není, jo, je tam bílá, takže nemůžete opravovat něco, co tam není. Můžete to samozřejmě nějak změnit, můžete to trošičku nějak opravit, ale už tenhle obrázek konkrétně, třeba kdybych chtěl zesvětlit to stromy, tak by to bylo celkem náročné vůči tomu na nadměrnému světlu. Alternativně, kdybyste třeba měl fotografii, kde je odlesk světla, třeba ve skle, jo, tak to je ten samý příklad. Jakmile tam je prostě bílá barva, tak už s tím moc neuděláte. Něco podobného může být při opačném případě, a to je zase tma, jo, černá. Tento obrázek jde o něco lépe opravovat než předchozí. Nicméně no ještě zvláštní v tím, že tady máme kus světla a ty jeskyně mají různou barvu, takže to také příliš snadné nebude. No, také by s tím se šlo nějak pohrát. Ale úplně skvělých výsledků by jsme na těch části nedostali.
Mohli bychom si ohraničit jenom nějakou část, který bychom chtěli zesvětlit, tak i to by šlo. A tím to asi všechno.